Jdeme. Jdeme pro Romana. Romane, už jdem escort. Operace zachraňte Romana. Už běžím. Ty už běžíš? Takže nemáš kamarády za sebou? Ne, zatím ne. Tak je to easy, my tady počkáme. Už jsem blízko. Musím ještě 300 minut. Proč se tamhle svítí? Máme tady týpka u mě. Už vás vidím. Jo, vidím ho. To je ten, co se svítí. Čau. To je hlídka. Co prostě hnedka dvím. Nebudem se s tím párat. Jo. A máš jenom zase párat. Druhej. Jo. Ty vole. Ty vole. Ty mi najebali, ty kokot. Mě taky. Ale nevím, jestli to nebyli vy. Ty vole. To je děsivý. Ty vole, kámo, já jsem jednu ránu od smrti. Macha, Luco. Ježiš, Luce je. Down. Mrtvá. Normálně se odpojí, Luco, se připojí. Připoj se. Ale počkej, my ti pomůžeme, Ty nejseš mrtvá ještě úplně. Já ještě jdem. Dobrý. Romane, co to jsem zase přitáhl? Děkuju. Co se to stalo? Kámo, já jsem najednou dostal takový bomby. Já jsem dostal. Hladovej, ty vole. Žíznivej, co to ještě dem. Low energy. Vezmi si tady, Romane, vezmi si tady kámoše do stanu, ať ti není zima. Večer. Pojď. Počkej. Kde je? Už tam jeden musí být, ne? Byly dva byli nebo tři? Tři byly. A tak já mám jednoho, tak kde je ten zbytek? Utek. A proč je máme brát? Uvidíš. Bereme si ho domů. Mě pohřbíme vždycky. Prapr beryl. Já mám všechno na low teďka. Musíš jim dát přesně pořádný pohřeb, jak se sluší a patří. Zavřete! On ty vole, prosím. Pronásledoval. Já bych tam nestál. Do vody! On se zabije, než sem dojde, vole. První věc, co udělá, když vrazí. Tak napadlo by vás, to by to třeba taky poprvé. Hele, on jde dovnitř, ty vole. Prostě se jdeš zapálit, no. Tak ho pojďme zabít. Hele, já jsem v hajzlu úplně. Ale jak zdrhl. Naje se. A je. Ježiš, to jsou zvuky. A jakou ještěrku tady mám jíst, nebo? To tmavý maso sněs, nebo tu ještěrku. Ještěrka ne. Co je? Já to nemůžu vzít. Můžeš, no teď si sebral všechno. Vrať to tam. A jak? C-čkem to vracíš. No ale jak to s ním? No to dáš si musíš to do inventáře. Jak? I-čke. Hraju to poprvý. I-čke. Vole, Romane, ty v životě nehráš žádnou počítačovou hru. Ty jsi dneska nějaký hustej. Ty vole, on takovej profík, teďka... na co šáhne, tomu jde. Co to je? To vydáváš? Jinak lidi, abyste věděli, pro ty, co jste museli minule spát, jo, tak ta maka, my se... Ne, ta maka. Gestalgor... Moment, on umře! Ne, Gestalgor sežral pana Bramburka. Ne. Ale to držím a nic to nedělá. Ne, to je syrový, to ne je. Prostě, dej to tam zpátky, C-čko zmáčkni, koukni se na to a vrať to tam zpátky, ať se to usuší. A nežer tu nohu hlavně, jo? Kdo sem hází ty vohně? A je, máme jí vevnitř. Počkej, nesekejte do sebe hlavně, jo, laskavě. Takhle by to nešlo. Já jdu střílet. Jak jsi udělal střílet? To muzika je dobrá, co? Jinak tam jako řekni ten cheat. Nebudu teď říkat cheat, ježišmarja, máme připadá ti, že můžeme jako řešit. A proč tady hořej ty krat? Bujdysex.cz, prosím tě, počkej, už je mé grillujem. Díky. Ale já se potřebuji vyhýlovat. Nemůžu, já se potřebuji vyhýlovat, ty vole. Je po něm. Vším. Yes. Tak kde je? Před branou sedí, leží. To na mě vystrkoval prdel. Ještě jeden, vemte ho, dovnitř s ním. Dělej hajdu tři venku. Je to náročný tohle hra jako. Je furt něco. A jak se můžu udělat zbraň? Hele, takhle, ti to vysvětlím. Když máš nějaký tyčky, klacky nebo něco takového. Jo, v inventáři. Tak když
klikneš levým. Pravím, se chci. Sorry. Romane, podívej, něco ti nesu, hele. Jo. Moment, tady je instruktáž. No, jsem v inventáři. Tak se ti to dá doprostřed, když klikneš na cokoliv pravým. A tím se kombinují věci. Když teďka mouse overneš na to ozubený kolečko, tak ti to ukáže, co všechno z toho můžeš udělat. A s čím to musíš kombinovat, abys vytvořil tu věc. Já jdu jenom za domečkem, tady já Lano, nekoukám. Hele, do prdele, kde je? Co to bylo? Volá je. Jdem, pojďte. Chceme běžet. Tíkejte. Já se bojím, ty vole. Běžte rovnou dom, přesně, rychle domů. Ale šetřete si stamku nějakou naboj, ty vole, jo? Doha je, to se mi vůbec nelíbí. Už jsme tady, pojďte. Ježiš, voda! Pojď, ty vole. Jsme tady. Luca, ty vole, oni běží za prdeli a Luca tady sbírá klády. Já se nekoukám, nesmí se otáčet. Nemají být ty želvy. Pičo, ty vole! Ty vole, co asi? Oni už ani nezvou. Ty vole, oni ani nezvou. Na kopci tam běžel další. Ty vole, já se ho tak klekla, lidi. Ale to jste asi poznali. Ty vole, já mám info, škámo, normálně, vole. Lidi, kurva. Fix. Aha, tak nevidím. Ty vole, pojďte, já nejdu tamhle. Pryč. Jestli tady potkám, vole, Virginie zase, Julču, nebo jak jsi říkal, Johanu. Jestli potkám Johanu v lese, tak normálně cáknu. Normálně stříknu si, vole, a končím. Tím ohněm oni nás vidí, jo, ale jinak... Romane, jak ti to tam jde? A počkej, nebo týpek, já ho beru. Stavit tady něco. Tam. Taky. Musím teďka ale odpočinout. Vedeme kámoše. Tak já nebudu svítit. Tak nesvítíte, jestli to je lepší. Dobře, tak nesvítím, ale plížit, a plížit, co to dalo, kámo? Okej. Okay. Vladimír, pojď. Nemůžu. Počkej. Je ona, jo, mami. Jak jsi to vymyslel? To jsem to tak, že už jsem dávno ready. Tak jdem. No už taky. This way. Pěkný. No, vypadá to dost nechutně. Ještě si to můžem sejvnout tady, no, ale to už je. To asi není dobrý nápad. Mhm. Se shiftem můžem dolů. Dobrý, no. Fajn. Řekni mi, že to nikoho nepotkáme. Aspoň. Myslím si, že bychom neměli nikoho potkat. Aha, okej. Okay. Vypadá to tady tak. Jo, tak pár kanibalů potkáme. A je to straight, nebo tady můžeme někdo uhnout? Hele, mapa tady je, lidi. Máme mapu. Tady, pojďte vzít mapu. Ne. Finally. Kde je mapa? Jo, tady. No, super. Potkáme jenom normální kanibaly. A kompas. Hezký. Já se teda kraučuju, jo, tam jako. Jo, jdete? Tudy, jinudy to nejde, že jo, je to tak. Jsme vlezli. No, někud. To jinudy nejde. Ty máš otevřeno tu mapu těch cave v systému? Ne. Bys mohl. Počkej. Já nevím ani kde je vlez, takže. Ne, dobře, ty vole. Běž první. Jo, Romane, běž. Ty vole. Ty vole, jak to přestane svítit vždycky. Škrtej, vole, kokota. Někdo se tam směje. Jsem já.
No, ne, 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 tudy. Aha. Jo, ty to neslyšíš, hele, to jsou normální, jo, jasně, jo, slyšíme to. Chichutá se. Tady bude. Vůbec. Je tady, to je on, pohodě. Hezky. Tak já si musím udělat... Stealth. Moment, jasně, dobrý. Potichoučku. Ještě můžem zapálit toho borce, co jsme ho teď zabili. Tak ho zapál. Ne, dobrý. Ty do mě u vás zmizely jména. No a teď když to může... Když kraučujou. Aha. Teď můžeme jít doprava taky, ne? Tady, co je tady? Vydrž. Ne, jdu tudy. Taky někam vede totiž. To je strašidelný. Tady by měl být ještě někde kanibal další. Tamhle. To, počkej, malej kanibal nebo velkej? Ty vole... Vydrž. Víc, dva, tady přede mnou, vidíš? Malý, malý, jo? Asi jo. Vidíte už? Jo, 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 to je ono, tam jdem správně, ano, tam tudy. Tak jo, clean. Let's go kill them. Vůbec. Taky ne. Ty, kam to vidíš? Kasaš, hlava. Já vůbec nevím, co tam on vidí. Já taky nevím, co tam vidí. On má brightness nějakou, či, nebo co? Já jsem už jsou mrtvý, boza. Okay. Oba hlavy. Jak to, že jsi tam viděl? Podívej. Bot. Tady je lepka vlevo. Tady. Tady. Mě to vede dolů. Jo, jo, to je ono, to je ono. A dlouho to bude, pojedem. Je Stalgore, ten tvůj zadek ze spoda, to je to něco teda. Světa. A, nožka, a. Nožka. Prosekat tady. Ježiš, tady jsou ty upálený malý děti. Nekoukej na to. Dívej, tady. Pojď. Tak, super. Ty vole, hle, těch dynamitů, koukejte. Teď si naberte. Já mám plno. Já taky, to je hned. Duct tape. No, duct tape, jak potřeba. Hele, zase zkaz od Timmyho. Maloval, jo? Mám sekeru. Tady je sekera. Jo, tak tady si můžeme udělat ty bomby, že jo, vycraftit. Jo. Okay. Lidi, můžeme jít zpátky? Můžem je to zpátky. Strašidelný. Moment, já si upgradeu axku zrovna. Ještě se tady můžem nabarvit. Ale mám paintbrush, dívej. To tady vyhodí do vzduchu. Hezký. Co to bylo za zvuk? Rychle utíkejte, už to tady házem. Do prdele. Zdrhejte, zdrhejte. To je debil. To je oprava. Hele, rychle utíkejte. Bacha. Tam jako bacha. A nechceš si to třeba šetřit na ty velký, vole? Mm-mm. To je debil prostě, on je normální blbec. Mají kokot. To je debil, mají kokot. Prostě. Nebo není normální, jenom... Ne. To musel praštit někdy hodně do hlavy. Ale počkej, co netopíři, hele. Praštím tě do hlavy já. Luco, proč jsi červená? Jsi se nabarvila, jako Gestalgor. Hele, netopíři. Nech je bejt. To nejde jíst? Tu jsme, kámo, nešli. Nešli, no. Ale našel jsem tady hračku, Timmyho. To. Jdeme zpátky, co jsme teď přišli. Jsem blbě úplně. OK. Co nám zbývá? OK. Vidí mi. U mě. Tvoje záda. Tvoje záda. To je debil. Co to do prdele dělá? Ty kokotáš. Já opečky. Funda.
Další. Jsou minimálně, další, minimálně jeden. Použijí svou zbraní. Ty vole, na tohle, ale jo. Tak to začni, Romane, běž. Běž to tam na ně. Rek, akce. Ok, já potřebuji ten zapalovač. Ježiš, sorry. Bacha, bacha. Do prdele. Bacha, kde stál, kde ohni? Mě pálí. On mě utrý, blbec. Já hořím, lidi. Na mě. Neutek ti, tady je. Tohle nespal mě. Použijme na ně tu sekeru. Sekera je lepší než katana. No jasně, že jo, katana je sračka strašná. A uložit? Tak, uložit. Krásný.